Ahoj všichni, dobré ráno. Že neuhádnete, co vám řeknu. Dneska je pondělí a já jdu stříhat vlog. Já si říkám, že to vlastně nějakově nemusím natáčet, že já bych vlastně mohla použít ty záběry týden starý a tak to jenom jako zrecyklovat. Vždycky, jak vidíte, jak se mě ptají v těch rozhovorech, a jak vypadá klasický den influencera a já. To vůbec nejde říct, každý den je jiný, je to hrozně pestrý. Tak tady je vidět, že to asi s tou pestrostí až tak žhavý nebude. Beru zpět, ty pondělky jsou úplně jiný, protože minulý pondělí jsem měla bumbohue a tohle pondělí mám bumbonambo. Přesně tak. Mňam, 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 mňam. Chci, no. Prský mi to tam. Celý? Jo. Já to mám ráda celý v tom vyráchašení. V hlubokém by to bylo lepší, tak mi to z toho určitě vyteče. Ale, když jsi to takhle zhnojil. No, protože jsi se měla hlubokém. Ne, to je jedno. Měl máte ráno hlubokém. Došly mi výmluvy. Jedu do fitka s Jendou. Jenda už chodí nějakou dobu a tak jsem si prostě řekla, že se připojím taky. Ale docela se jako těším. Jak já jako cvičím nerada, tak musím říct, že se docela těším. Ne, tak já to vemu tak jako zvolná, ale těším se už jako na ten sport, na ten pohyb. Jsem taková jako přibrala jsem a ne moc, ale prostě tak jako pocitově cítím se taková nějaká celá rozkydlá, rozbředlá a prostě, jak jsem byla ze začátku taková nadšená z toho, že se plácám jogu doma na podložce, tak už jsem se jako těšila na nějaký takovej trošku intenzivnější sport. Všeho moc škodí, tak jsem zvědavá, co vám povím, až pojedeme z toho fitka. Tak jo, doma z fitka. Zvládla jsem to, přežila jsem to. Dala jsem si sama sobě docela dost dobře do těla. Nevím, asi jestli jsem byla nějaká nabuzená na to fitko, nebo jsem měla černý svědomí z toho poflakování se tady doma a tak, ale celá jsem si dala to a pak jsem chtěla, jak pršelo, tak jsem chtěla z toho fitka jenom jako v tom dešti jako po poběhu k autu, vůbec mi to nešlo, úplně mě bolí přední sténa. No, tak jsem zvědavá, jak se budu cítit zítra, až se probudím ráno. Myslím si, že to bude dobře bolet. Společné vaření. Dneska děláme kuřecí prsa. Jenda dělá kuřecí prsa, já dělám v troubě brambory. Dala jsem si takovou challenge, protože jste mi psali, jak jsem vás v minulém vlogu poprosila, ten vlog vyšel vlastně před chvílí, tak jsem vás poprosila o konkrétnější zpětnou vazbu. No, chci říct to, že už jsem četla pár komentářů a v podstatě v těch komentářích nejčastější odpověď je, že vás baví inspirace na vaření. A ta teda u mě v těch vlozích posledních třeba dvou, třech jako těžce pokulhávala, protože jsme buď to si šli do vietnamský pro jídlo, nebo jsme dělali prostě nějaký maso jenom s mraženou zeleninou a s bramborama v troubě, což je v podstatě něco podobného, jako děláme dneska, anebo jsem dělala recepty, které jsem ukazovala předtím, takže jsem si říkala, že zítra k večeři udělám něco, co jsem vám tady ještě neukazovala, nebo co jsem třeba vůbec nevařila. Udělám nějaký jako pokus, aby jsem vám mohla zase... Ano, aby jsem vám mohla zase jako doporučit a ukázat nějaký nový recept, který jsem vám ještě neukazovala. Kuřecí maso máme, to jsme kupovali v táboře v Atlantisu, je taková prodejna farmářská a tam je jako maso od farmáře. Takže jsme si tam koupili, byli jsme tam pro oběd, takže jsme si tam koupili kuřecí. A je úplně skvělý, koupili jsme si 3 balíky kuřecího, tak dneska zděláváme ten poslední. To je ty 2, to jsme používali na ty řízky a na to kung pao, co jsme dělali o víkendu. A to maso je úplně skvělý, prostě je takový, je dražší samozřejmě, protože je farmářský, ale je takový, když ho rozbalíte, tak není takový to prostě oslizlý a tohle a plus prostě podpoříte farmu a malej obchůdek, a ne prostě nějakou babišárnu.
Dobrou chuť. A jdeme koukat na Peaky Blinders. Už jsme ve druhé sérii. Dobré ráno, dneska je úterý. Já jsem se dneska nalíčila tady tou Anastasia Beverly Hills Norvina paletku. To už jsem se nalíčila v víkendu jednou. To je paletka, kterou jsem tak jako znovu objevila. A je úplně skvělá. Má tady vlastně řadu matných stínů, nahoře třpitivý stín. Já samozřejmě nejvíc používám tady ty dva matný, ten směk světlý a tmavý. A potom jeden z těch zlatých, zatím tady nějaký fialový líčení jsem s ní zatím nevytvořila, ale je skvělá, má skvěle pigmentované ty třpitivý stíny. A já jsem si uvědomila, a možná, že to tak máte taky, že vlastně mám tendenci, vždycky, když mám třeba novou paletku nebo nějaký nový líčení nebo nový make-up, tak vlastně se z toho jako natchnout a používat pořád jenom ten jeden produkt, stejně jako s oblečením, když si koupím něco nového, tak nosím pořád ty nový věci do kolečka. A třeba s tím make-upem je to hrozná škoda, že jo? Já jsem po víkendu úplně vlastně vyštrachala tady tu Norvina paletku, kterou jsem jednu dobu používala neustále, úplně milovala. Říkala jsem, tyjo, já jsem jí prostě týdny na ní vůbec nešáhla, možná měsíce, no, tak z ní mám radost. Musím v tom svém paletkovém šuplíku hrabat dál, protože Bůh ví, jaký všechny další poklady tam ještě najdu. Jedu na masáž, jedu na reflexní masáž, a děsně se těším na tyhle reflexní masáže. Já jsem chodila před karanténou pravidelně jednou měsíčně. Je to taková masáž, kde vám masírují plosky nohou a v těch ploskách vlastně na spodku těch nohou máte reflexní body, které jsou propojené s celým tělem a tím vám vlastně řeší třeba uvolňují nějaký problémy v těle a tak a je to super. Já tam chodím pravidelně a vždycky masíruje 20 minut levou nohu, 20 minut pravou nohu a potom ještě vždycky masíruje 20 minut záda a musím říct, že se na to neskutečně těším. A měla bych se přestat vykecávat a máknout, jinak přijedu pozdě. Další z věcí, která mi chybá v karanténě a příští týden jdu ke kadeřinkovi a na kosmetiku. Masáž byla úplně skvělá, bylo to úplně dokonalý, bylo to přesně tak dokonalý, jako jsem si to pamatovala, bylo to super, jsem za měsíc objednaná zase, prostě pecka. Chodím na masáže, ta masérka se jmenuje paní Nohavová a já vám jí dám odkaz dolů pod videem, kdyby někdo z tábora měl o tady ty masáže zájem a ten salon, kde masíruje, je kousek vedle Atlantisu, takže jsem se tam rovnou stavila pro oběd. A máme polívku, tuším, že je chřestová a já mám tady nějaký zapečený brambory se zeleninou a s hermelínem a Jenda má těstoviny s houbama a s kuřecím masem. Třeba od srdce? Jindo, co jsi řekl? Jsi Angelik. Ano, to má baví. Je pravda, že to nebylo natočen to spontánně, bylo to opakovan a to už není ono. Ale já jsem chtěla jako zaznamenat, aby bylo vidět, že je na mě můj manžel hodný. Protože tady řeším v komentářích, je to teda nějaký jako minimum, je to jedna linie, která se veze od jednoho komentáře, jo. Já vím, že většinu z vás náš humor baví, ale dočetla jsem se, že teď dokonce, že po mně Jenda štěká, což teda nevím. Jendo, štěkni. Prej po mně štěkáš. A že vzniklo to od toho, že Jenda řekl vole. Prej to znamená, že po sobě nechávám šlapat a že je na mě Jenda agresivní. Já nevím, no, přijde mi to taky vtipný, ale tak já to chápu, že prostě náš humor nesedí všem.
Ale nám sedí a my ho máme rádi a nenecháme si ho vzít. Razím na nákup. Třeba jsem koupit pár věcí, ale jenom maličko. Protože jsem nechtěla brát auto, řekla jsem si, že aspoň nějaký pohyb a že to spojím s procházkou. Tulipány, tak jsem si koupila tulipány. Tam teď tak nepříjemně ochladilo, tak jsem si řekla, že to trošku vykompenzuju tím, že koupím čerstvý pití. Chci se s vámi podívat o jeden projekt, který mi přišel do e-mailu. A přijde mi to jako moc fajn projekt. Je to projekt a stránka, která se jmenuje Fandi mámám. A je to dobročinný projekt na podporu maminek samoživitelek. A co se mi na tom líbí je, že ta pomoc je taková velmi konkrétní a velmi napřímo. Respektive těch možností, jak můžete pomoci, je tam víc. Můžete si tam koupit nějakou tašku, můžete se stát dobrovolníkem, můžete tam jenom poslat finanční pomoc, můžete se stát dlouhodobým dárcem, anebo je tam právě pomoc poskytnout nebo poslat něco konkrétního konkrétním maminkám. A vlastně přímo na těch stránkách tady, když sjedete, tak vidíte konkrétní maminky, které mají konkrétní požadavky. Prostě hračky pro děti, drogérie, trvanlivé potraviny. A je jasný, že maminky samoživitelky to ani tak nemají úplně lehký, natož teď v téhletý době, kdy spousta lidí třeba přišlo o práci, nebo ty maminky musí být třeba s dětma doma, musí se s dětma učit, nemůžou třeba vydělávat tak, jak by potřebovali, nebo tak, jak by měli. A tady to se mi moc líbí. A tak jsem si říkala, že tam nějaký mamince pomůžu. A velmi častou prozbou je tady drogerie, různý prací prášky, jarna nádobí a takovýhle věci. A to je takhle na dálku velmi snadný, protože třeba já si tu drogerii z internetu objednávám docela často, takový ty větší prací prášky a tady ty věci, protože se s tím nechci tahat z krámu. A tak prostě vlezu na nějaký ten e-shop s tou drogerií a objednám to tam a místo svojí doručovací adresy tam dám doručovací adresu té maminky. To jsem si říkala, to je takový můj nápad, ale těch možností, jak můžete tam pomoct, je spousta, takže mrkněte sami. Dávám odkaz na tu stránku dolů do popisku videa. A oni budou mít i aplikaci, která se jmenuje Fandimat. Ta aplikace je aktuálně nějak v procesu nějakého schvalování a tak a nevím přesně, kdy bude venku. Já až bude venku, tak vám to dám nějak vědět, buď to tady nebo na stories, nebo prostě, když budete kontrolovat App Store a tak, jestli už tam ta aplikace náhodou není k dispozici, tak můžete kouknout. A v té aplikaci, podle mých informací, by mělo být i jako lokality, kde jsou přímo maminky samoživitelky třeba ve vašem městě nebo ve vašem okolí, kdybyste jim to chtěli třeba přímo osobně dovést nebo nechtěli to nějak posílat poštou nebo něco takového. Některé maminky tady potřebují třeba hračky, tak kdybyste měli nějaký hračky třeba po svých dětech nebo nějaký hračky třeba, který nevyužijete a chtěli byste je odvést, tak můžete kouknout na tu aplikaci, jestli třeba není nikdo přímo ve vašem okolí. Takže já si to tady jdu pročíst, jdu tady něco vybrat a něco tady zařídit a pořešit. Vyplnila jsem tady u jedné maminky, že chci pomoci a přišlo mi tady, děkujeme za vaši pomoc. Na e-mail, který jste uvedla, vám nejpozději do 3 pracovních dnů zašleme další instrukce. Tak budu čekat na informace, až mi napíšou, jak to mám objednat, třeba adresu té maminky a tak. Uvědomuji si, že jsem vám slíbila, že dneska udělám nějaký hrozně super novej recept a tak, ale myslím, že se mi to nepodaří úplně dokonale, protože nám zbylo maso ze včerejška, zbylo nám kuřecí a ještě nás bylo z předvčerejška, myslím, že jsme to měli, to mletý maso, takže tady máme zbytek udělaného masa a to nechci jenom tak vyhodit, ale řekla jsem si, že k tomu udělám takovou zajímavější přílohu, že přece jenom, když je to jako jenom prostě obyč maso, tak k tomu zase nechci jenom si udělat třeba rýži nebo brambory, ale řekla jsem si, že udělám takový nějaký
zapečený brambory se zeleninou. Jak jsem dneska hledala inspiraci na to, co vařit, tak jsem koukala na YouTube na různý takový ty What I Eat in a Day videa a vyběhlo na mě video od holčiny, jejíž kanál se jmenuje Terezista. A ta tam dělala takový zapečený brambory, takže jsem chytla inspiraci od ní. Takže tady mám brambory, papriky, nevím, jestli použiju obě dvě takhle celý, a cibuli a tak nějak to celý očistím, voloupu, nakrájím, okořením. Já už si nepamatuju, co tam přesně dávala, že tam dávala tuším olivový olej a papriku, ale já tam tak nějak dám různý koření, který mi přijde pod ruku a dám to pét na plech. Tohle je moje klasická činnost. Tady máme takovou tu, je to vidět, IKEA stoličku šoupnutou pod tímhle pultem, kde ani si nemůžu sednout rovně, ale prostě to je moje klasické místo. A když se vaří jídlo, tak si tady takhle do toho koutku sednu a svítím TikTok. Můj vlastní zlepšovák, když jsou ty brambory jakoby hotový nebo skoro hotový, tak je podrobím trošku feta síru a dám je tam znovu zapíct. Moje oblíbená věta, v mý hlavě to chutná dobře, tak já doufám, že to bude chutnat dobře i v realitě. Tak zatímco se zapíká feta, tak si udělám ještě takový jako dressing na ty brambory a na to maso, prostě tak celkově. Z řeckého jogurtu a dám tam česnek, stroužek česneku, sůl. A máme tady ještě nějaký koriandr, který je potřeba spotřebovat, takže tak. Takže ho tam taky připojím. A já jsem si dala takovou úspornou porci, že jsem se uzobávala uvaření. Bylo to moc dobrý ta večera. Co jen dochutnalo? Moc dobrý to bylo. Nejenom v mý hlavě to chutnalo dobře, takže tady to doporučuji jako takovou fajnovou, jednoduchou přílohu. Dobré ráno, dneska snídáme chlebík s lučinou a s avokádem, to je taková moje oblíbená kombinace, já k tomu mám vajíčko natvrdo a jedna má taky vajíčko natvrdo, ale ještě na chlebíku s máslem. Není, já to dokončila, mám to hotový. Já jsem si dneska udělala takový fajn, pohodový, nepracovní dopoledne. Koukala jsem na Gilmorky a u toho jsem si dovyšívala tu bundu. Mám z ní děsnou radost. No a zrovna se ochladilo. Já chci, bylo teplej, co by se mi mohla nosit. Přišlo mi několik dotazů ohledně minulého vlogu a to sice, když jsem byla o víkendu v tom městě, ať už v pátek nebo v sobotu, tak co to mám za šátek, mašličku, stužku, co mi to visí z toho culíku a drdolu, jeden den drdolu, druhý den culíku, tak prosím vás, to je šátek. Není to jako klasický takovej ten čtvercový šátek, který by se poskládal. Tady to je přímo takovej ten šátek, že jenom takhle sešitej na placato dvouvrstvej. Věřím tomu, že se dají tady ty šátky někde normálně takhle sehnat. Jsou to asi spíš takový ty šátky, který třeba starší dámy nosí kolem krku zavázaný nebo kolem nějaký kabelky nebo něco takového. Já jsem tady ten šátek, který teda musím říct, že úplně miluju, protože jsou tam kytičky a čmeláci a strašně se mi líbí ty barvy. Já jsem ho měla v balení s hodinkama Olivia Barton, který jsem měla z Vivantisu. Dostala jsem takový hrozně hezký dárek z Vivantisu a bylo to balení, kde byly právě hodinky a u toho byl tady ten šátek. Už je to třeba rok zpátky. Kdybych to tam náhodou našla, kdyby to tam bylo, tak vám to nalinkuju dolů pod video. Ale každopádně ten šátek je skvělý a strašně ráda ho nosím a je to právě pro mě takový zajímavý oživení účesu, že si udělám buď to, když chvátám, tak si prostě udělám obyčejný culík. Dneska jsem si udělala culík, udělala jsem si takovej ten copánek od culíku, ze kterého jsem, škoda, že mě nenapadlo natočit tohle, ze kterého jsem povytáhala jenom takový ty vlásky, aby to byl takovej uvolněný culík, no a stočila jsem ho a přidělala pírkama a to je všechno a já vždycky ten drdol potom takhle trošku jako povolím a povytahuju si ty vlasy kolem obličeje, protože nemám ráda, když ten drdol takový jako hodně utažený. A vemu si tady ten šátek a úplně jednoduše to prostě takhle na tom spodku vemu a vzadu to zavážu na dva uzle.
nosím to takhle ráda, i když mám ten culík rozpuštěný, tak jsou ty, ten šátek je takový vlastně jako v tom culíku tak trošku schovaný, takhle je to takový výraznější doplněk. A mám to ráda, nosím to takhle ráda, je to takový oživení, pokud mám třeba jednoduchý outfit, nebo nechci si dávat práci s nějakým vymýšlením něčeho, mám prostě třeba, nevím, džíny, tenisky, nějakou halenku, něco, k čemu se mi to barevně hodí, tak prostě přidám šátek a je to. A říkala jsem si, že si chci tady těch šátečků koupit víc, protože to nosím ráda. A mám jenom tady ten jeden. Nosím ho většinou takhle, občas ho nosím i na klasický šátek. Víte, jak to myslím? Jakože ho zavážu takhle pod třeba a tady si udělám takovou tu mašličku, takovej ten účes na uklízečku, ale tady to osobně mám radši. On i na té hlavě, když ho dám kolem hlavy, tak ne úplně dobře drží, protože on je, nevím, jestli je to přímo satén, ale je to něco jako satén, je to takový ten kluzký materiál, není to ten bavlněný šátek, který hezky drží. Si máte tip na to, kde mají tady ty hezký šátky? Dejte vědět. Jdu fotit fotku na Instagram, tady udělám si takový svůj indoor photoshoot, protože chci zvětšnit tu svoji hotovou bundu, ze který mám velkou radost. Vzala jsem si tady tu asymetrickou koženou sukni. Rozhodně by bylo lepší jiný triko než tady to černý, ve kterém tady chodím doma od rána, a rozhodně by bylo na nohou něco lepšího než tyhle vysoký černý ponožky, ale co na fotce není vidět, o to se nemusíme starat. Don't speak, there's no need for you talking, calling the higher sky. I ain't got the urge to leave. Come stay. Hotovo, sice jsem musela třikrát vyměnit sukni, než mi to všechno tak nějak štimovalo a ladilo, ale hotovo. Právě jedeme ze Sika a vezeme si vzadu v kufru naše dlaždičky do koupelny. Pan, který nám to bude tam ne lepit, prostě dávat nám tam ty dlaždičky. Ne do koupelny, do kuchyně, co to milu. Prostě pan, který nám bude aplikovat dlaždičky do kuchyně, tak je tam objednal a že už tam jsou, že je můžeme vyzvednout, takže jsme je vyzvedli a teď už ho jenom nahnat, aby nám to přišel tam dát. A budeme mít konečně hotovou kuchyň, jasně si těším. A teď jdeme ještě do krámu koupit si něco na véču. Myslím, že to můžeme rozbalit a kouknout na ně? Jo. Já jsem zvědavá. Jdem to zkusit přiložit. Krása. Dokonce tě vidím v té dlaždičce. I s rouškou. I s rouškou. Tak když to bude tam. Vidíte se v tom? Halo? Čas na jogu. Už mi teda od toho pondělka v té posovně bolí celý člověk. Včera mě bolely ruce, bolely mě ramena a trošku nohy a dneska mě mega rozbolely nohy. Nevím, jestli to tak máte taky, ale já to mám vždycky s takovým denním zpožděním, že když jdu v pondělí do fitka, tak mě ty nohy nejvíc bolí ve středu. Dneska jsem měla problém vstát z postele, vždycky, když jsem se tady rozseděla na gauči, tak jsem pak vstávala, jak když mám, nevím, něco vražený v zadku. Takže zítra půjdu s tebou, no. Já jdu odpoledne s mamkou venčit a večer půjdu s tebou. V Rudé říkal od 7. Dobrý, že to vím. Chlapi se domluvili a ženský, aby se přizpůsobili. Já to stíhám stejně, já jdu s mamkou venčit ve 3, takže to je v klidu. Tak jo, jdu na to cvičení. Tired of wasting others.